Krásný den, my vás vítáme s Tomem v druhé lekci, ve které se naučíme krok, který se jmenuje základní krok. Minule jsme se naučili time step, tak si ho pojďme jenom lehce zopakovat a pojďme na to navázat rovnou základním krokem. Začínali jsme od pravé nohy, začínali jsme na dobu 2. Takže pojďme společně 2, 3, 4, 1 a 2, 3 stranou, 2, 3, 4, 1 ještě jednou, 2, 3, 4, 1 2, 3, 4, 1 Takto jsme skončili, stojíme na levé noze, pravou nohu máme opět volnou a začínáme, nebo navazujeme základním krokem, který vypadá takto. Pravá noha máme volnou a půjdeme dozadu a zpátky dopředu. Takže dozadu a zpátky dopředu a stranou. Jo, tak jak Tom zmiňoval v minulé lekci, je to dost podobné tomu time stepu. Takže ještě jednou, levá noha na podlaze, pravá noha úplně volná, pojďme si to zkusit. A dozadu, zpátky, stranou. A dozadu, zpátky, stranou. Ještě jednou asi pro jistotu. Pravá noha volná a dozadu, zpátky, stranou. Teď bychom měli mít váhu na pravé noze, to znamená, že levou máme úplně uvolněnou. Tak, věřím, že teď teprve všichni došli. A půjdeme levou nohou dopředu, zpátky, stranou. A dopředu, zpátky, stranou. A pravá dozadu. Dozadu, zpátky, stranou a levá dopředu. 2, 3 přenesu váhu. A 2, 3, 4 nic. 2, 3, 4 nic, pravá dozadu, 2, 4 nic a levá dopředu, 3, 4 nic a 2, 3, 4 nic, 2, 3, 4 nic a 2, 3, 4 nic a 2, 3, 4 nic. Asi úplně, budeme to i s tím time stepem z minulé lekce, ať se nám to zažije rovnou ty sestavy, ty kroky, jak jdou po sobě. Takže připravíme levou nohu a... Pravou, ne? Pravou, no, no však ano. A 2, 3, 4, 1 2, 3, 4, 1 Ještě jednou. 2, 3, 4, 1 2, 3 a půjdeme základní krok. A pravá dozadu, 3, 4, 1 dopředu, 3, 4, 1 ještě jednou, 3, 4, 1 2, 3 a můžeme jít rovnou time step. A 2, 3 Zase od začátku. 4, 1 ano, 2, 3, 4 ještě jednou, 4, 1 2, 3 a základní krok. A 2, 3, 4, 1 2, 3, 4, 1 držím to tělo, hrudník dopředu, ramena dozadu a 2, 3 a zase od začátku. A 2, 3, 4 2, 3, 4 nic a 2, 3, 4 a 2, 3 a naposledy základní krok. 2, 3, 4, 1 2, 3, 4, 1 2, 3, 4 2, 3, 4 Výborně, přátelé, takže to byl základní krok. Teď už umíme figuru time step a základní krok. Naučili jsme se, jak našlapovat správně v základním kroku a vlastně celkově v rumbě. Naučili jsme se i, jak se mají pohybovat ruce. No a těšíme se na vás v další lekci, kde si zase naučíme další kroky, další figury. A celé to navážeme na tu sestavu, kterou máme teďka od začátku. Moc se na vás těšíme a v příští lekci natančeme. So honey now